Stanice Lysá nad Labem. Osobní vlak číslo 5831 společnosti České dráhy linky S2 ze směru Pravnického nádraží přijel k nástupišti číslo 2 kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrá, Stratov, Kostomlaty nad Labem, Kamenné zboží, společnosti České dráhy linky S20 ve směru Milovice na nástupiště číslo 1 vlevo, kolej 6, pravidelný odjezd 15 hodin 36 minut. Na nástupišti číslo 1 vlevo, kolej 6, nastupujte do osobního vlaku číslo 25633 společnosti České dráhy linky S20 ve směru Milovice, pravidelný odjezd 15 hodin 36 minut.